V kasárnách vypukl naprostý chaos. Vojáci vyskakují z oken, aby zachránili holé životy. A ti poslední, kteří se ještě bijou, musí čelit obřímu medvědovi, který úplně nezná slitování. Vy jste viděli, že na schodech ze suterénu, někde z podzemí, přichází Vektor, který vyšel po schodech, podíval se směrem na vás a úplně zamrzl. Konečně se setkáváme. Takže je to pravda. Vy dva opravdu putujete spolu. Ty víš, že existuje. No jasně, že to víš. S ním předhodil jak... Samozřejmě, že vím. Já jsem na kolenou prosil, aby ho oživili. Podívej se na něj. Pamatuješ si vůbec jeho obličej? Na kolenou říká prosil, ti vůbec něco jeho obličej? Tohle vytvořili. Ty ani nevíš, že jsi zabila mého bratra? Ty už si ho ani nepamatuješ. Ten obličej ti nic neříká. Jo, proč? Kolik lidí jsi v životě zabila? A to ti mám jako věřit po tom všem? Po tom všem, co jsi mě takhle zradil? Agnes, já tě nezradil. Já se snažil pomoct. Ty jsi nebezpečná. Pomoc. Ty jsi mě mohl zabít. Podívej se na sebe. Podívej se kolem sebe. Kolik byli jsme spolu mrtvých? 2 měsíce. Ty máš dceru? To musíš mít asi i ženu, ne? Malou. Jak jsi mohl? Dceru. Jak jsi Valerii. Mohl? Takhle mi lhát. Musel tak jsem tě intriky. Zastavit. Ty jsi mě mohl zabít. Ty víš, že jsi nebezpečná, ale mě nepřísluší. A ty jsi mě jim přivedl a přispěl si k tomu, aby stvořili tohle. A ještě se svým vlastním bratra. Počkej, o čem to mluvíš? On byl vytvořený už před 2 lety. To s tebou nemá vůbec nic společného. Teď mě mučili, teď používali moji energii na to, aby ho udrželi naživu. Ale jsme propojeni. Všechno to, co cítí při tom, co dělá ty hnusné věci. Magisterium tě mělo. Říkali, že tě pověsí. Neměli na tobě experimentovat. Takže ty jsi jim to věřil. Tohle se nemělo stát. Proč? Proč jste mě stvořili? Oni říkali, že budeš jiný. Ano! Říkali, že 24 bude jiná. Je. Všichni mý bratři totiž nic necítí. Ale ty jsi měl. To já cítit? Znova mluvit se svým bratrem. Říkali, že ho dokáží vrátit zpět. Takže! Takže já cítím proto, aby si se mohl setkat se svým bratrem? To si jako obětoval všech těch, kolik jsi jich snědl. 112 obličejů, které na mě zírali. 112 lidí, kteří říkali, že nechtějí zemřít. A vy jste mě krmili lžemi o tom, že jsem víc než oni? Ale já nejsem. Musel jsem zabít 112 lidí svědomím, že je to správně a teď se mi to vrací. A ty mi tvrdíš, že to bylo jenom kvůli tomu, aby si mohl vidět svého bratra. Že jsem měl být jiný? Magisterium to jinak neumí. Kdyby to šlo, udělali by to jinak. Ale oni neví jak. Líbí my potřebujeme. Se ti. Líbí se ti. Dej mi pokoj. Vy vůbec nevíte, co nás čeká na jihu. Vy nevíte, proti čemu se bráníme. My potřebujeme takové. Oni to neumí jinak? A tohle je výsledek? Udělali jste ze mě tohle a ještě jste mi vrátili nebo vytvořili pocity? Kvůli čemu? Abych si to užil? Abych každýho toho jednoho člověka dokázal vnímat? Já chtěl jenom vidět svého bratra, kterého ona zabila! Tak seš ta největší zrůda na celém světě! Vidím, že to byla chyba. To teda byla! Ale já tu chybu napravím! Já taky! Vytáhne spoza opasku něco, co si v životě neviděl. Namíří to přímo na tebe a to zase ohlušující rána. Pojď si na obranu. 15. 22 plus 6.
ozve se ohlušující rána, vylítne proti tobě něco a teď vy jak po sobě křičíte, řvete, ale něco tě zasáhlo, jak když tě kopne kůň. Úplně tě to odhodilo, až aha, prostě metr pozadu a slyšíš zvuk, jak když vytáhne čepel. V jedné ruce má to zvláštní předmět, který jsi nikdy neviděl. Takovou dlouhou, řekněme takhle dlouhou dřevěnou, bůh ví co. V druhé ruce meč a je připravený. Napravím tu chybu, kterou jsem udělal. Ty jsi zrůda. Jsi nebezpečná. Neměl jsem nikdy věřit magisteriu. Že tě oběsí. Magisterium půjde hned po tobě. Tohle skončí. Teď a tady. A hodíme si iniciativy. Už bylo na čase. A ty kostky mi tak přejí najednou. 6. Má někdo víc než 6? 8. Ty krása. Má někdo 7? 6? 6. 5? 4. To mám taky, pojď. A ty ti přejou. Zase 4. 5. Tak a dřív, než zjistíme, co se tady stalo, pojďme se podívat na vojáky ve vstupní hale. Aha. Tam je teď opravdu chaos. Řádí tam ten obří medvěd a ti vojáci vždycky se zvedají, najednou ten medvěd tam vlítne, zas někoho odhodí, řve, tady to prostě lítá zleva doprava a oni se snaží ho nějakým způsobem ukočírovat. Když se ohlížejí, vidí, jak venku z oken vyskakují muži a utíkají pryč do města, odhazují části zbroje, štíty, všechno, co jim zavazí v běhu. A oni, když to vidí, trošku jim to nalomí morálku, ale přesto se otáčí. Tady je náš úkol, tady je náš cíl. My jdeme na medvěda. Pojďme si hodit iniciativu, abychom zjistili, co se bude dít dál. Jako medvěd 2. Všechno se to děje dlouho, jsou to nějaké dlouhodobé akce, řekněme třeba půl minuty, minuta. Je než první, jo? Mhm. Tak já si hodím jednou branu. Můžeš? 8. V tuhle chvíli to máš za 9 životů. Oni se snaží, ale chybí jim tam nějaké vedení. Vidíš, že pravděpodobně si rozmázal nějakého kapitána a oni společně se snaží nějak prostě těma tyčkama udolat, ale není to úplně tak, jak by to mohlo být. Co bys si chtěl dělat? Já dělám jenom útočím, že jo? Nic dělám. Útoč. Útok za 19 plus 2 a druhý za 13. To máš do jednoho. Teď jeden z těch vojáků tam stojí s tou tyčí a teď ty jsi se zvedl, on využil té chvíle, že on nabodl tě, teď úplně ty jenom tou prackou mu přelomil tu hůl, druhou prackou ho přitáhl k sobě a normálně to zahryzl a tentokrát někde tady v části krku okamžitě prostě roztrhl ho, odhodil a ta bitva tam pokračuje dál. Co se týče chodby, pojď to. Jsi mrtvý? Jo takhle, jo, já jakože hraju. No. A já teď asi jsem, vlastně jsem nevšiml ničeho, jo, ale dostal jsem prostě pecku, dostal jako prase. Dostal jsem velikou ránu, já když tě kopne kůň. Dostal jsem za víc než za polovinu životu a v takovýchhle chvílích mi učili, že když jdu na záda a nemám prostě moc jak se bránit, že mi odpadl meč, vyloženě vidíte jak cinknul, protože to byla fakt šlupka, že mi strhla hlava, odpadl jsem na zem a v těchto momentech mě učili jednu věc, a to, že existuje lektvar, který se jmenuje Ameba, který teď používám. A to, že se rozpustím jako rosol a stane se ze mě želatina. Takže ve své hrudi zapínám amébu, která vlastně, jak jsou ty lektvary ve mně propletený a jak já vlastně nemám úplně vnitřnosti a tyhle věci, tak vlastně ta želatina, která, nebo ten jed, že, který tam je, tak rozloží vlastně celou moji strukturu, udělá z ní želé a až budu potřebovat, tak prostě ji zase aktivuje. Rozumím. A já se stanu želatinou a začnu jakoby se posouvat okolo. Jo. Vektora. Ve chvíli, kdy tohle uděláš, tak jenom koutkem tvého amébího oka si všímáš takový jeho, ne jakoby škodolibý úsměv, ale spíš takový ten výraz jako o jednoho míň. Prostě má za to, že jsi mrtvý. Já má za to, že tě tím zabil. Objíždět. Agnes, jedeš. Já se na něj jenom tak dívám. Tak si pro mě pojď. Spotěším. A ty vidíš,
Abych vám to teda popsal, aby to bylo trošku jednodušší. To, co má v levé ruce, je... A já to popíšu vám jako hráčům, abyste to chápali. Je to puška, samozřejmě. Je dělaná z rachtanu. A je to čtyřhlavňová puška. Má jí prostě taková, je to taková ruční, je to pěkná svině. Vy, co jste v říši, jste o puškách možná někdy slyšeli opravdu jako legendy. Není to něco, co by měl každý. Tohle není něco, co by měli bohatí. Tohle je něco, co mají jako vyvolení. To je to ekvivalent Borgašovi 5 runové sekery prostě. Je to opravdu jako tohle se nestává. Tohle se nestává vůbec často. A ty jak říkáš, tak si pro mě pojď. Se potěši. Puff, ozve se rána. Pojď si na obranu. 2. Říkal jsi 2? Mhm. Ty král. Tak to je vama. Mrtvá. Dobře no. Dobře. Tohle se stalo. Teď tak si pro mě pojď. S potěšením. Máš to za 18 životů. Jo, ty máš vlastně životu, jak ne? Mhm. Máš to za 18 životů, ty tam stojíš, normálně dostala jsi do hrudi takovou směs, já nevím, útržků, různých prostě šrapnelů a tak dále. Zasáhlo tě to a dopadla si, ty zletěla o 2 metry dozadu. Tím nemáš zbroj, nemáš jakoby takovou válnu, ale odletěla s tou chodbou prostě. A on jako pomalu jde. Jo, ty tam seš ještě taky. Zapomněl. On se možná nevšiml, ale... No ani odpálil před tebou, ty to máš vidíš, jako první, co on udělal, a ty je neznáš, jo, ty nevíš, co on umí. To znamená, první, co on ho odpálil a z něho se stala nějaká břečka. Teď ta vlastně holka, co s váma byla, která vypálila půl vesnice a každý se jí bojí, další ranou jí poslal prostě 2 metry chodbou, úplně tyš. A teď ten chlap, který tohle všechno udělal, se s tím mečem a s tou pistolí v ruce, nebo s tou puškou v ruce, podívá na tebe. A jdeš ty. Zkusím mnuchnutí. Zase. Dobře. Jsi klerik jak hovadová. Tak dělám, co umím. Se mu snažíš vnuknout. Nebo takhle, hoď si, jestli se ti kouzlo povedlo. Jo, povedlo. Že jsem socha. Tak já si hraknu a budu se modlit k Solstisovi a budu předávat tu myšlenku, kterou chci mu vnuknout a ta bude... Božák, s ním nebudu ztrácet čas, je tam ten hrozivý medvěd, kterého potřebuji rychle vyřešit. A ty jsi uspěl. To znamená, on udělal to, co udělal, všichni tam poodlítali, on to tam postřílel. Podíval se na tebe, teď vidíš, jak si úplně tu pušku dal tak na rameno. Ale já si myslím, že nejdu. A jedeš ty. V tuhle chvíli. On si mě hádám úplně nevšímá. Ne, on si má zamrtvého. Já jsem ho objel, mám ještě furt aktivní lekvar rychlosti, zvládnu se za ním sformovat. A jako něco udělat. Objet ho... Já jsem ho objel předtím. Takhle, nestíneš v jednom kole za ní, ho objet, sformovat se a ještě mít akci. To určitě nestíneš. Můžeš si připravit, řekněme, že někde, že tam jako přijedeš, naaranžuješ se jakoby a pak najednou prostě vyletíš a uděláš akci, ale jako všechny tři věci najednou. Přesně tohle udělám. Takže si připravíš jakoby dostanu na to. Dostanu se kolem něj a postavím se tak, ano. Aby mě teď vůbec nevnímal, ale abych byl připravený. Takže ty se jakoby za ním, ty se jakoby tam připravíš, jako před. Já se tak jako želatinuju okolo něj potichu, pomalu. Jo, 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 ano. Prostě dojdeš k němu, abys to dokázal pak udělat v jiné akci. Dobře. A než se podíváme na Agnes, tak se podíváme na medvěda. Okay. Já jsem se třeba zamyslel, protože ty jsi zabil 2 další a zbývají ti už jenom 5 a vždycky máš třeba 2 pohozené tím, jak to tam řádíš. Tak, dobrá. Zbývá nám medvěd. Hoď si jednu aktivní obranu. 11. Tak tomu ses dokonce ubránil. A všímáš si, že oni už docela polevují. Teďka to máš jenom za 6 životů a už jich tam není tolik. Ty když jakoby vždycky na chvilku máš takový ten záblesk, kde si uvědomíš, co se děje, tak si všímáš, že je tam spousta krve, je tam spousta poházených těl. Dokonce vidíš i jedny záda, jak týpek prostě už si to sprintuje těma dveřma pryč. A ti, co tam ještě jsou, tak už jsou takový... Už to není taková ta
synchronizovaná armáda, co prostě po tobě háže věci a všichni tě bodají a jsou na tebe připravení. Už jsou prostě unavení, zranění, chlapi, kteří se stahují, někoho stahují, někdo tam řve, někdo si drží prostě něco, co mu zbylo po noze. Je to, jak když tam prostě hodíš bombu. Ty když tam naběhl, v to první kolo, kdy ti dali za 27, tak to byla krásná, naleštěná armáda připravená proti tobě. Teď to prostě taková vzdorující banda chudáků, raněných prostě, a to všechno se událo během třeba 4-5 kol. Nebo, no, asi trošku víc, řekněme 2-3 minut. Prostě ta bitva je taková jako, všechno se tam děje najednou, všude krev, mají krásně vymalováno nově. Agnes. Že já bych jel. Ty jsi ještě nejel? Hmm. Tak jeď. Tak já útočím. 21 plus 2. A 16. Jeden je vymalovaný. Pěkně, a tady ten zraněný je taky vymalovaný. Ty jsi tam teďka, jak jsi zaútočil, tak vlastně oni už fakt jsou prostě v té fázi, co jsem popisoval, kdy už prostě se stavují a všechno. A ty je tam teďka řežeš. Další dva padly úplně, ale prostě ty tvoje drápy, jak máš ty to nejsou pařáty, tlapy. Tlapy. To jsou třeba takhle dlouhé drápy, to jsou fakt svině. A ty když někoho přetáhneš, tak to je prostě, jak kdyby ho někdo sekl 4 mečma najednou. A ti chlapi se tam prostě bortí. A teďka v tuhle chvíli, kdy ty si další dva položil. Hele, jeden, to je prostě kam, to je zaměstnanec měsíce jako. Ten tam prostě stojí a ten jako nejde. Ale ostatní jsou pryč jako. Ti začínají zdrhat. A ten jeden poslední teda, ten prostě věří tomu cíli, ten prostě věří tomu poslání. Ten tam ještě s tebou bude chvilku, ale něco mi říká, že to nebude dlouhá. No. Ale jako ten tomu věří prostě, jako ten prostě chce být pohřbený jako na říši, jo, ten... Šikovný. Jak říkám, prostě zaměstnaný z měsíce, ten tam bude mít paga. Agnes. Tak on jde? Tak nějak? Říkal, ne, že on nejde, teda ještě nejel, jakoby on nejdřív koukal na něho, on udělal to svoje vnuknutí a on vlastně... Že on tě odpálil, mm-hmm. Podíval se na tebe, ty jsi udělal to vnuknutí, on jenom tak pistolu si dal na to rameno, více nestihl, to se všechno děje najednou. Což ještě větší monstrum než my. Ty jsi měl na výběr. Ano. A zvolil jsem si ochranu slabších před zrůdama, jako jste vy. Zvolil jsem si lepší království pro moji dceru. Zvolil jsem si, že lidé, kteří zabíjejí nevinné, budou zastaveni. Říkej si, co chceš. Já vím, že moje metody nejsou nejlepší. Tak si pomohl těm, co nás udrželi naživu a mají na rukou krev všech těch, co jsme na naší cestě spálili. Agnes, já vím, že to za nic nestojí, ale... Ten čas, co jsme spolu měli, nepatřil k těm nejhorším. Jak tohle můžeš říct? Měl jsem tě rád, ale po druhé už nebudu riskovat. Ještě magisterium bude zneužívat. Nebudu riskovat, že na tobě budou dělat pokusy. Napravím tu křivdu, co ti udělali. Jo, namlouvej si, že jsi vlastně... Nej. Když tohle to promlouvá, můžu já mezi tím splétat kouzlo? Jako nenápadně? Můžeš, takhle, můžeš nenápadně splétat kouzlo? Můžeš nenápadně splétat kouzlo. Oni se také co? Výborně. Je to kouzlo, které se splétá 3 kola. Ano, tak konkrétně. To můžeš, jo. Pecka, jo, tak výborně. Je mi jedno, co to je, můžeš. Jasně. Jedná se o temnou variantu odstraní paralýzu, čili způsob paralýzu. Je to na dotek? Mhm. Začínáš si tam spletat to svoje kouzlo? Je mi to líto, Agne. Opravdu mě to mrzí. Ty chudáčku. A mě to nemrzí. Pojď si. 12. A on jak na tebe míří, teď ty ho chytneš a úplně on... Můžu reagovat co stejnou chvíli? Tak já ve chvíli, kdy vlastně po něm skáče, tak já se začínám zvedat z té améby za ním. Vlastně ještě těsně než vystřelil a ve chvíli ho hezky chytil. Tak já se sformuji za jeho páteří, dám ruku šestkovou silou do toho a probodnu mu páteř, tak mi mu vyjela ruka mezi vnitřnostmi. Ale aby neumřel. Pak jsi vybral špatná monstra.
Agnes, chceš mu něco říct, aby se ulevilo tvému srdci? Ne, mě se uleví. A že uvidím, jak ho požírá ta temnota. Respektuju, že chráníš své království. Za to tě velice respektuji, protože já dělám to stejné, k čemu jste mě vytvořili. Ale věř mi, že tě nenávidím za to, že jsi ji přinutil, aby mi ublížila víc než všechny ty, který jsem musel sežrat. Celý svůj život zasvětím tomu, abych tebe a podobný, co nám tohle dělaj, vyvraždil. Nenech ho umřít, Everte. Nenech ho umřít, mám pro něj lepší osud. Je tvůj. Díky. Polož mi ho na zem. Dávám ho velice opatrně. Tam ještě pořád mám tu... A já začnu kreslit. Položit prostě ho asi na zem, já už nebudu ložit. Položíme ho na zem. Začnu kreslit teda do toho písku. Aha. Ten velký znak toho rituálu. Ty ho chceš tomu monstru. Ano, prosím. Položíme ho na zem. OK, on tam teda leží. On tam leží. Přidržuje si tu díru, kterou jsi udělal. Cáká z ní krev. Lítají z ní různé kusy kostí, vnitřností. Vidíš, že si aj přidržuje nějaké střeva, které prostě vypadly tam, kde úplně nemají být. Já se tam po čtyřech k němu tak jako plazím. Trošku mu tu ránu, tak ještě taky přidržím vlastně. Jsi nebezpečná. Tak si to užívám. Jsi nebezpečná. Ty chudáčku. Tak co? Cantate esterato. Tu chvíli chytám. Nomente. Tohle pryč. Trápio. Sermente. Trocriste. Ivanto menento. Esoastis. Můj pane, přijď, mám tady pro tebe lahůdku. A přijdu zezadu k němu a tak na něho mi srdce. Položím tu ruku. Solastisi, vzývám tě. Přijď si pro něj. V tu chvíli, co to uděláš, je... 3 vteřiny ticho. Pak 5. Pak 7. A on, jak tam leží, drží si to zranění. A tentokrát jakoby leží vysloveně na té zemi. Není jak předtím, že byl v pokleku. Tak se nic neděje. A pak najednou, jakoby ho neviditelné čelisti chytili někde v té části, kde už má tu ránu. Někde prostě v oblasti pánve. A ty čelisti mají ohromnou sílu. A jako hadrovou panenku. On zařve. Hrozně zařve. Ale tentokrát jeho hlava není v plamně. Tentokrát ten křik je hodně slyšet. A jako hadrovou panenku jí ty čelisti, ho ty čelisti omlacují v té místnosti a vidíš, jak pomalu. A jako zžírají zpátky. A víc než křik bolesti z něho už nevyšlo. Nebyl schopný nic říct, ani už místama nevěděl, co se děje, kde je. A najednou z ničeho nic bylo úplně smrtící ticho. Protože potom, když se znova objevil ten démon, a potom po řevu, který Vektor vydal, najednou vám ty chodby přijdou, úplně vám píská v uši. Ty chodby vám přijdou najednou prázdné, tiché, jako hrobce. A dokonce i v první místnosti, v hale, nevidíte, ale ty vidíš, jenom hromadu mrtvých těl, pár zad chlapů, kterým došlo, že prostě kdo uteče, vyhraje, a medvěd, který se tam takhle opírá, už jenom z posledních sil, takhle jenom háže hlavou, krev všude, javeliny, které z něho čouhají, a jen tak jako dopadneš na zadní a sotva žiješ, a pak jenom cítíš, jak se ti ty tlapy
se to všechno zmenšuje, jak se zase vracíš do původního stavu. A sedíš tam, jenom jako nahý člověk, uprostřed té místnosti, pokrytý krví, úplně komplet, jak by se z ní vykoupal. A koukáš. Jsi tam úplně sám. Všude jsou mrtvá těla, všechno je pokryté krví. Začneme takhle. Pojďme si říct, že jsme se potkali. Jenom teďka, to byla první věc, co vás napadla. Jenom jste se takhle udělali, jste 2-3 kroky, protože jste slyšeli, že se tam něco děje. A všichni jste se sešli v téhle jedné hlavní místnosti. Koukáte na sebe, je to 5 vteřin potom, co se tohle stalo. Vytěla jsi mi srdce. Udělala jsi ze mě. Zrůdu. Já? Před jeho očima si o mě mluvila jako o netvorovi. Někdy jsme v tom od začátku byli spolu. Všichni jsme. Ne. A ty? Tobě se to líbí. Svět je, jaký je. Pomáhám jeho plynutí. Ale to, co já tady cítím, to, co oni říkali, to není správně. Nebylo to správně. Je správně ho zabít, ale ne takhle. Ne to, jak jsme to udělali. To bylo špatně. On a jemu podobní mají umírat a budou, ale ne takhle. Ne za, tím ne za tu cenu, co to udělalo. Já to cítím, já už dokážu rozlišit tu bolest, která je od tebe a která je má vlastní. Ta tvoje je ale úplně špatně. Ty jsi tak nechutný a zároveň tak roztomný. Ta jeho smrt, co udělala s tebou, takhle to přece nejde. Já, jak to slyším, že asi teda umřel a všechno, se jenom zvednu a jdu pryč. A jdu. Dokonáno je, Vektor mrtvý, inkvizice potrestána. Zvedáš se nahoru, pomalým krokem. Vycházíš z hlavních dveří. Vidíš po levé straně, že chytly některé budovy, další, od té ohnivé koule. Vidíš, že město je v plamenech, vidíš kouř, slyšíš lidi, kteří běhají, křik. Všechno je stále v chaosu. Ty jsi vyšel ven, úplně nahý, obalený jenom krví a pomalým krokem odcházíš pryč. A díváš se na to dílo, které jste udělali. Zastav se, medvěde! Zastav se! Nezastavuje se. Argane, počkej! Můžu ti pomoct, vyléčit tě! Já vůbec nevnímám. Musíš mi pomoct s nima! Hledáš svůj účel. Pokud jsi ho hledal, tak tady ho máš. Já se na chvilku zastavím. Já... Otočím se. A řeknu. Já musím jenom umřít. Jdu dál. To má jdu pryč z toho města. Nože, Vektor je jak vidět mrtvý. A máme tady před sebou, jak to říkal, magistérium. Spousta zlých lidí, co zaslouží umřít. Ano. Nebo ne? Ano, ale jinak. Proč plýtvat takovou dobrou krví? Oni umřou tak nebo tak. Ty jsi snad ještě horší než oni. Co ty si vůbec zač? Jsem posel svého pána. A ukazuju lidem, kde je síla a jaký mají účel. Já už asi chápu, co znamená ochránit království. Protože tahle bolest je až příliš velká. Neznámá, nečeká. Já vám v tom zabráním. Já vás ochráním, abyste to udělali dobře. Já vás přinutím,
aby jsme je zabili. Dobře. Proč bych se vůbec měla starat o nějaký duše, když vždycky mě vyháněli, vždycky mě nenáviděli. Protože tohle, co já tady teď cítím, to musí pryč. A jak jako budeš přežívat? Nevím. Prokoušu se. Prokoušeš se lidmi. Ale jsi to první, jsi ta první ovečka v mém království. A já nepřijdu, já o ní nepřijdu. Jsi ta jediná ovečka v mém království. Jediný, kdo mě na světě má rád, je monstrum, co požírá lidi. Přestože mi ubližuješ víc než všichni dohromady. Jo, láska bolí. Já tě zastavím. Zpomalím. A uděláme to dobře. Ty mě nejlíp zastavíš. Musím říct, že to vypadá jako opravdu velmi zajímavá cesta. A když dovolíte, rád se k vám přidám. Ty jsi ta druhá ovce, ale jsi za ohrádkou. Uvidíme, kdo koho bude zastavovat, až budeš si potom dávat své pravidelné denní menu. A ty mě zastavíš jedině tak, když mě zabiješ. Tak toho se, Agnes, toho se nedočkáš. V tom případě vytáhnu svoji dýku a budu si ji rovnou do srdce. Pokusím se svými reflexy jí v tom zabránit. Reflexuj tady. 10. Obratnost? Tvoje? 1. 5. Ty vytáhneš tu dýku, připravíš se bodnout a on hrozně rychle stojí u tebe. K čemu to je? No tak děvče. Což pak si nedostala svoji pomstu? Není tvůj život teď mnohem čistší? Co to přineslo, pro boha? Já v tu chvíli jí hlavicí meče, vím jak to udělat, doufám teda, jí uspím. By se nezabila teď. Pomůžeš mi na téhle cestě, nebo ne? Když pomůžeš ty mně, můžeme si pomoci navzájem. Ty jsi silný, já jsem chytrý. Já mám moc, ty máš meč. Každý máme něco a můžeme si navzájem pomoct. Ale naučím tě novou věc, říká se tomu kompromis. Trochu pro mě, trochu pro tebe. A oba budeme spokojeni. Dobrá, pak mi s ní tady pomoct. A zvedám jí a jdu kamkoliv. Dobrá. Tady kamera pomalu odlítá. A to místo, ze kterého odlítá, je v hrozném stavu. Všude je černý kouř, ve městě šlehají plameny, kolem kasáren je spousta rudých fleků. A lidé, kteří křičí, utíkají, jsou vyděšení. A vy tři, na cestě, Bůh ví kam, a medvěd, stejná destinace. Tak tohle to bylo naše podání dobrodružství záporných postav. Já doufám, že se vám to líbilo. Doufám, že vás to bavilo. Pokud se vám to líbilo, určitě nás sdílejte. Lajkujte, komentujte a my se budeme těšit zase příště. Jsem normální člověk. Čau. Paráda. Musím říct, že paráda.